Zdravstvíčky, tady je Plecka 8 a Nesquik a tentokrát je tu já s náma Skrepy a Terka, která je pouze na Skypeu a teď vás zdraví Nesquik a Terka. Ahoj. A Skrepy nemluví, ten jenom s náma hraje, to je kamarád ze Steamu, takže tady jsme skončili v minulém kole a budeme pokračovat. Já budu doufat, že se to nebude sekat. Ach čije. Čije, ach čije. What the hell is this? Oh, to zombík a já mám krumpáč. Tak pojďte. Já do něj střílím. Jo, vážně? Ale samozřejmě nechtěně. No to určitě. Dobrý. A tady máš spawner, počkej, já ho zničím. No já ti nevím, jde to diamantovým. Jak dlouho ti to trvá? Au. Nevím, ale zase se to seká. Asi si zmenší FPSka. Počkej. Ne, hý. Počkej, já si musím zmenšit FPSka. A Terka je ticho, jo. No, on se tam culí určitě. Prý. Takže, jsme zpátky. Už jsem si zmenšil FPSka, můžeme jít. Takže... Skrepy se nudí. Takže jdeme. Hele, tady bude creeper. A sprayter. Jo, skrzeč, ta je dobrá. Au. Pavučina. Yeah. Oh, slime. Ona se tam směje, ne? Kolik je mám je? 15, 10. Jo, 15 je mě a pleci moje 18. Já nevím, jestli to víte, ale my natáčíme. To máš jedno, ne? Já to vím. No, máme to takový uvolněnější díl, fajn. Tady máš toho svýho boomera. Hej, počkej! Mám osmu! Tak Terko, kolik je tobě? 12? Pět? Slyšel jsem správně 12? Což je, že 11? Pět? Já slyším čím dál mý. Hej, co to má za meč? Já ho chci! Co má za meč? Takový červeno-bílo a zlatá ručka. Takový červeno-bílo a zlatá ručka? To je dobrý! Slime! Ale fakt, podívej se mu na záda. Já vím. Já jsem ho viděl. Co? O rok mi nějak tobě. Ježíš. Pane bože. Jsi smyslel za 11. Podle mě to typoval z toho hraní loka. Ne. Já jsem to typoval z hlasu. Ho. Ne, mě jinak hra poucho. Hop. Počkej, tady musíme pozbírat ty věci z beden. Že? A poskládat je. Takže sem dáme... Počka, tady někde má být ten tečko. Já ho mám brut... Ten tečko, redstone a páčku. A teď páčku. Bacha. Kde jsi vzal ten meč? Já... Už jsou tady, Charger! Ježiš, ještě jsi mám neřekli, že tank je gast? Gast! Tomu se říká žraní hry. Ano. To není žraní hry, to je ukazování lidem, co to je, sakra. Minecraft v Left 4 Dead. Ježiši, oheň, já auto palí. A utíká. Ještě se mi to do toho seká, bože. Ale tank. Dobrý, už je po něm. Hej, kde je Skrepidů? Skrepid... Kde? Jo, už je on nemrtvej. Skrepy, promiň, že jsme tě nezachránili. Já osobně jsem ani neviděl. Není tu někde defibrilátor? Tady není defibrilátor? Není tu defibrilátor. Vydá někdo. Cože? Koukávám na ty videa někdo.
No. No he vůbec, jo. Jasně. Já se koupnu. Vážně? Ty to si vážně hodná. Kolikže máme odběratelů? Odběratelů. Jenom 250. Jenom 253, myslím, že. No, to ještě mám. Je, no, jasně. Máš víc? Máš víc? Počkej, tamhle skrepy! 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 Ahoj. Skoro. I hate stairs. Boomer! Ježiš! Pomoc! Vidím, nevidím, jsem slepý. Nějaký ty jabba bokýs. Já si tady prostě sklidu střelem do jednoho zombíka za druhým. Teďka tam vyjde pět na jednou. Pohodička. We gonna start. Tak určitě. Tak ne, asi. Au! Hej, tamhle bedna. Bedna! Go up si. And down. Sorry. What? Ještě jsme neřekli, že když si dáte pilsky, tak se vám doplní místo srdíček maso. Maso. Ani slovo, Terko. Maso. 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 Hej, další. Maso. Bedna. Adrenalin. Cože? Jasně. Adrenalin. Skrepy. Spadni do lávy. Nesquiku, kde jsi? You gotta switch. Já nevím, kde jsem. Já jsem se ztratil. A my jsme... Ježíš, tady je pavučina. Oh. Jejda, slyším jsme... Hej, my jsme se zase vrátili, my jsme tady v kruhu. Panebože, já jsem tady sám. Kri. Jdu k tobě. Pomoc! A chci vám doporučit video na šikl. Já to jsem úplně sám v rožku. Video co? Na šigl. Na šigl? Šigl. Jaký šigl? Šigl? Co to je šigl? To je new dance style. Aha, tak určitě. Nahrazuje šafl. Šigl. Everyday a šafling. Šiglin. Teď právě. Šafling. No, šafling. Jsou tady. Šiglin. Píše se to Higgle. Hej, Tergo, ty už bys to neměla brát. Neměla, no. Takhle mladá, v 12 letech, že se nestydíš. V případě je to 13. Oh, mě je 13. Kolik jí něj? Mně je 10. A pak to je tu pedofil. Počkat. Neskvíku, noze. Ano. Jdeme. Tady jsme minule potkali. Jo, tady jsme potkali Chargera. A my to hrajeme poprvé, že jo? Ano. A tady jiné to... Jo, tady je ten spawner, ten jeho... Stej. Cože, 189 euro. Cože? Hej, tady je ta vička. Lidičky, víte, co je vička? Tohle. Něco velice strašidelného. Tohleto. Bože. Čarodějka? Ne, vič. To je vič. Lidi, to je vič. Tohle je vič. A víš, zkusíme ji bugnout, jo? Jo, jak? Já chci něco zkusit. Aha. Ty jsi dobré. Už jde po tobě. Jde po tobě. A ona to umí vyskočit. Jak to? Proč to umí? Proč? Snad jsi nemyslel, že nevyleze na ten kopeček. No myslím. Protože minule, když šla po tobě, tak se tam bugla. Bože. Že lidičky, tohle je konec další části mapy. Minecraftu, teda Left 4 Dead 2, Deadcraft mapy Minecraftu. A děkujeme vám za to, že jste slídli tohle video a zatím se mějte, usmívejte a zatím čau. Čau. Čau Nesquiku Sakramo, evo, zvyslej. Čau.